přímo přede mnou filmový kritik Kamil Fila. Genderman roku Kamil Fila. Já to odpoví filmový kritik Kamil Fila. Vítejte, dobrý den. Ty jako jeden z mála mužů nemáš problém označit se za feministu. Jako obecně takový to jako znevažování žen, že prostě jako na něco nemá a tak. Tak to mi prostě hrozně uráží. Když se třeba Kamil díval třeba na televizi, jo, on se zahleděl, jo, nic nevnímal, jak mu strašně bušilo srdce. Když se díváš na životy jiných ve filmech, tak jsi schopný jako analyzovat, co se tam děje, ale proč jako nejsi vlastně schopný to aplikovat, tu analýzu na ten svůj vlastní život? To je super, když o sobě někdo dokáže říct na kameru, že jsi bec. To je jako nejhorší, co jsem kdy udělal v životě. Jako ne, nikdy mě napadlo, že udělám tohle. Strašně dbáš na tu virtuálno a na tu sebeprezentaci svojí. Necháš mě tady samotnou, všechno prostě zařizuju sama. Tak strašně chaotický ten tvůj život, že já se jako těžko na něj napojuju. To není dobrý pozorovat prostě svoji bývalou přítelkyni. Všechno to je špatně, všechno to je prostě špatně. Dělám chyby, vraším chyby na sebe prostě. Furt ubližuju dalším prostě lidem. Já nechci nikomu ubližovat. Thank you.